Čtyřúhelníky, cvičení dvě, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte na tečkovaný nebo čtverečkovaný papír. Co máme rýsovat? Narýsujte čtverec KLMN tak, aby délka strany KL rovná se 3 cm. Vypočítejte jeho obvod. No, nechtějí toho tady po nás málo, takže čím začnu? Mám rýsovat, takže náčrtkem náčrtek. Co mám rýsovat? Čtverec. Takže od ruky, ještě protáhnu takhle čtverec. Jeho vrcholy K, L, M, N. A jaké informace zde mám dále? Délka strany KL rovná se 3 cm. Tak to je tato strana. 3 cm a víc toho tady nemám. A co ty ostatní strany, jak budou dlouhé? Jo, já už vím. Čtverec. Vlastnost čtverce. Všechny strany jsou stejně dlouhé. Takže 3 cm, 3 cm, 3 cm. No a když už jsem u té vlastnosti čtverce, všechny vnitřní úhly musí mít pr být pravé. Na to také nesmím zapomenout. Tak náčrtek posloužil. Ano, jinak bych se dostal do problému. Teď vím, co mám rýsovat. Náčrtek budeme dá posloužit pokračovat konstrukcí. Budu šetřit místem. Narysuji to zde. Takže co potřebuji? Pravítko. Tečkovaný papír. Využijí vlastnosti tečkovaného papíru, aby se mě dobře měřilo a rýsovalo. Takže 3 cm. 1, 2, 3. No a já mám rýsovat ty kolmice, ty pravé úhly. Takže další vlastnost tečkovaného papíru. A já ji využiju, když pojím ty tečky tímto způsobem, tak mně vznikne pravý úhel. Jeden, dva, tři centimetry a mě něco láká. A já asi něco udělám. Já si vemu trojuhelník s ryskou a za pomoci trojuhelníku s ryskou narýsují další stranu. Narýsují tu kolmici když už to umím, tak já to použiju. Aspoň se přesvědčím o tom, jestli ten tečkovaný papír nelže. Tak, ryska tady a já ji musím položit přesně na tu stranu. Dojedu až k vrcholu na konec, tak a nyní, no ono to vychází, paráda. Takže 3 cm i zde, výborně, tak já mohu tečkovanému papíru věřit. Tak, vezmu si pravítko a dorýsuji poslední stranu čeho? Čtverce. Tak, ale takhle to je nějaký bezejmený čtverec. Vrcholy pojmenovat. K, L, M, N. No a ještě bych mohl označit, že všechny vnitřní úhly čtverce jsou pravé. Náčrtek konstrukce, ta se povedla a nyní zápis, no jednoduše. Narýsoval jsem čtverec, K, L, M, N. No, v plnění úkolu jsem někde tady. Ještě vypočítejte jeho obvod. Obvod O rovná se. No, jak to mám vypočítat? Mm, jo, sečtu všechny jeho strany. Takže já si je pojmenu i malými písmeny K, L, M, N a nejdříve se to zapíši obecně. Takže sečtu K plus L, stranu K plus stranu L, k ní přičtu stranu M, délku a ještě délku stranu, strany N. Tak a dosadíme ty délky, ale je to čtverec. Čili čtyřikrát přičtu tu samou délku. To je dvakrát, třikrát, čtyřikrát. No, říkám krát, že jo? No. Já si myslím, že by se to také dalo vypočítat. 1, 2, tři, 4 krát ty 3 cm. Tak ať to sečtu takhle, nebo vynásobím takhle, obvod tohoto čtverce mě vychází 12 cm. Tak, co říct na závěr? Náčrtek mi pomohl, konstrukci jsem si stížil trojuhelníkem s ryskou, takže jsem zapsal, že jsem narýsoval čtverec KLMN, obvod jsem vypočítal jako součet všech stran, zjistil jsem, že je 12 cm, takže teď to řešení je to tak, ano. Tady při výpočtu nepoužili jednotky ani ve výsledku, ale v odpovědi už ano. To je další možnost. Tak, máme hotovo. No a teď se do toho dejte vy.